Všetkých pozdravujem, drahí priatelia, buďte poženaní. Círke se rozběhá dobře, jdeme plnou parou, dobře jsme zvládli období e, koronakrízy a teda se rozběháme, je tu Alex Peremo, tuž už desátky lidí jsou spasených, takže všetkých nabádám, aby už rýchle, rýchle jste se vrátili, aj ti, kteří trošku byli opatrní, lebo církev dostává, dostává nový rozbeh. Blíží se, blíží se najprv tábory, potom konferencia 17. až 19. Júl. Hej, Tam, by, tam jsou nahláceni hostia, mal by přijít Henry Hinn, ale je velká otázka, či se bude lietat do té doby ale každopádně bude konference a bude více rozhromaždění, takže všetkých pozývám. V Bánské Bystrici ostáváme na tom, že středuje zhromaždění a v nedělu jsou dve. Jedno je o 9.00, jedno o 11.30. Takže můžete přijít na jedno, alebo na obě Jedno je lepší jako druhé, takže vyberte si. Dobře, prosím vás, rád bych vám spropagoval akcie, akcie 10. Já dávám znovu do pozornosti ten, tuto mimořádnou knihu, uh, Uzdravující pokrm od Keneta Hagena, lebo je stále o ně zájem. Takže i takže když má cenu, skutečně predávala se za 15 eur, takže stále tam necháváme tu cenu 10 eur, s tím, že upozorňujem, že zásoby ten, se tenšia. A když se vypredá, tak je zase otázka, či bude nějaký, nějaká doklač. S tím, že některé ty knihy, které jsem uh, propagoval na začátku o světom duchu, tak je už jsou vypredané. Hej? Čiže to je jedna akcia, uh, uzdravit si pokrm, druhá akcia za 10 je, Charles Caps Já to skutečně odporučám z jednoho důvodu, lebo, lebo já nevím, že by někdo napísal uh, nějakou hlbokou štúdiu alebo vyučování o aněloch. Víte, o aněloch čosi, čosi uh, uh, víme, ale věci toho, čo nevíme, A skutečně uh, my chápeme například anělů, jejich existenci, jejich službu, jejich uh, uh, vzťah voči nám, naším lidským mozkom, s tím, že anielé jsou úplně stvoreně jiného rangu. Čiže třeba si to prečítat a dostanete, dostanete jiný, jiný obraz, nejen o anieloch, ale i o sebe. Dobře, takže toto odporučám a k tomu, k tomu je, dáváme ještě dvě také, také, menší knihy od Petra Gamonca, Jedna je trikrát zdravení uzdravení a druhá zrazu. Zrazu. Čiže ako zažit dotyk z neba. Jedna, druhá. Takže spolu za 10 euro. Jedna akcia, druhá akcia. S tím, že samozřejmě děkujeme všem, kteří podporujete naši službu, například, kteří pozeráte i toto vysílání, samozřejmě, co to stojí, ale celkovo celkové kázání Evangelie samozřejmě má svoje náklady. My úplně veríme, že Boh se, stará o všechny náklady, nepýtáme peníze ani od štátu, ani od, od uh, nikoho, ale veríme, že keď se lubíme pánovi, tak tato práce je, tyto tě, potřeby jsou naplněné, ale máte možnost být u toho, lebo my tvoríme dějiny spásy. Tak toto je, toto je, úplná realita, takže děkuji všem, kteří nás podporujete. Vážíme si, vážíme si vaše příspěvky. Nech vás Boh požehná. Dobré, takže děkuji vám za vaše otázky. Můžete posílat dále, co vím, tak se tomu budu venovat A myslím si, že je dobré klást takéto otázky, lebo člověk potom, potom je trochu v zmetku. Dobré, by bych se opýtat na tento verš. Nebude na ženě ničeho toho, co patří mužovi, ani si muž neobleče ruka ženy, lebo o je jeho spodinu, tvojmu bohu každý, kdo to robí. Prosím vás, tento verš odhalili už starí evangelikáli, ale keďže se nestretli, s tím, co vlastně tento verš skutečně může znamenat, tak ee, prevládal názor, že ženy by se nemaly nosit nohavice, hej? čo bylo celkom směšné, lebo e, v starém zákoně nosili, nosili sukně muži. Hej? To znamená, co to teda znamená? <laughs> to je otázka, co to znamená. Hej. nás toto hovorí o tom, že někdo úmyslně se štilizuje do opačného pohlaví. Dejme tomu, muž se začne oblékat jako žena, hej? začne pod prsenku, začne, začne prostě se prezlíkat za ženu, tak e, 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 toto, toto má toto místo mys, písma na mysli, lebo Není to obyčejné to, že například e, někomu dojde tričko a je tam ženiné tričko, které teda je nějaké, že se dá nosit, tak se na sebe, na sebe oblečeš a už, se, už si, pod kliatbou. E, to se nemyslím, ale keď někdo úmyslně se stylizuje do roli opačného pohlavia, Hej? Keď žena se začne zprávat, tak už nepríjme svoju ženskost, tak o tom hovorí tento verš. To toto není můj názor, toto je názor Biblie. Já se snažím hovořit to, co hovorí Biblia a mojím pánom Ježíš Kristus. Čiže já jsem zodpovědný, já jsem jeho učeník a já jsem zodpovědný, aby som dával odpovědi něco, já si myslím, něco je teraz populárné alebo nepopulárné, ale co hovorí Biblia. Toto hovorí Biblia, prosím vás. Takže to je k tomu verši. A potom jedna komplikovanější otázka. Vzhledem k starému i novému zákonu, které, věci starého, které veci zo starého zákona musíme dodržovat a které věci nemusíme, lebo nie sú zakázané, keďže žijeme v novém zákoně. A ako vím rozoznať, které to jsou? No dobré, to je celkem zajímavá otázka, osožná, lebo pravděpodobně, keby vám ten kdo nevyložil, tak to tom máte, máte uh, obrovský zmetok a robíte věci, které nejsou jsou potřeba a nerobíte věci, které jsou potřeba. To je bežný, nábože, uh, bežný náboženský stav lidí na Slovensku, v Čechách je, že tě, tě věci v Biblii, které jsou, které už třeba, netřeba dělat, teď se robí. Dokonce ty, které jsou zakázané, jako je okultismus, milstvo a nevím čo, teď se robí a jsou legální. Na druhé straně ty věci, které zákon chce, aby se dodržoval dělej, tím, tím se pohorda. Takže k tomu zákonu velice krátko, lebo je to široká otázka. Zákon můžeme rozdělit do několika částí. Je to zákon ceremoniální. E, morální a občanský. E, Ceremoniální zákon. Co to je? E, Izrael mal nariaden, nariadené, ako má přistupovat k Bohu. E, Bylo tam několik důležitých e, věcí. To byl chrám, oběti a kniažstvo. Hej. Toto, toto s plným vědomím toho, co říkám tvrdím, že toto nemusíme robit. Prečo? Lebo toto všechno byl predobraz, alebo ako chcete, tvoňa veci budoucích, ale tělo je Kristovo. V Kristu jsou naplněné, na, na, Kristus je chrámom. Zborte tento chrám a já ho uh, vystavím do troch dní. naše těla jsou chrámom světého ducha. Kristus je nejvyšší velkňaz my jsme královské kněžstvo. Kristus donesl obeď, jedinou obeď, která se nedá opakovat, to znamená donášení krvavých obetí, alebo oběti, které mají připomínat krvavou obeď, to nemá opodstatněně, ne. lebo naše obeti jsou štědrost, chvály, dobrota pánova a večera pánova má například úplně jiný cíl. Hej? Dobré. Takže takže to je ceremoniální zákon. Ten nemusíme dodržovat, lebo je naplněný. Opona je roztrhnutá. A tím skončil, skončila služba Starého zákona. Skončil chrám, skončily kněžstva, skončily oběti. O toho lebo všechno je naplněné v Kristu Ježíšovi. Ee, občanský zákon nemůžeme aplikovat do nášho prostředí, lebo žijeme v zákonoch Slovenské republiky. To znamená, těm zákonem nemůžeme ne, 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 ne řešit, tomu, krádež podle, eh, podle Možišovského zákona, lebo tu platí zákony, eh, zákony tohoto štátu. Čiže občanské zákony Uh, uh, těž na ně nemusíme přihlídat. A potom je tam několik takových takých ještě uh, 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 zajímavých věcí. To je například pokrmy, pokrmy, hej. Uh, uh, Pokrmy, pokrmy byly rozděleny na čisté a nečisté a samozřejmě uh, toto už nemá opodstatnění v novom zákoně, lebo Petr viděl, uh, viděl nečisté zvířata, pán mu povedal by a jec, to znamená, že čo Boh očistil, nemají za nečisté. Rozdělení na čisté a nečisté bylo hlavně kvůli tomu, aby Boh ukázal, že někdo je mu prijatelný. To znamená izraelský národ, který je zmluve, který má, má chrámovou službu a někdo mu neprijatelný. To znamená pohaně, který nepoznají Boha. Hej. Toto bylo v Kristu Ježíšově z, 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 zniče, ne, zrušené. A z pokrmu ostala jediná věc a sice, sice jedině je krvi, které je strašně zajímavé. Eh, raz v eh, dohledné době budu hovořit o krvi kristovej, lebo to je, to je prostě straš, strašně cená a tajomná záležitost. Eh, a krv, víte, že duše je v krvi, krv bychom nemali konzumovat, jinak můžete jíst cokoliv. E, e, takže morální zákon, morální zákon platí. Co je morální zákon? Morální zákon je především desatoro a potom vysvětlující pokyny k tomu. Například je tam o modlárstve a o okultismu a potom je to rozvedené. Co to všechno znamená? Hej? E, na čom je špeciálné zlorečenstvo, jako například 27. kapitola 5. Možišovej. Tam je to rozvinuté, ale v podstatě v desatero je srdce zákona morálného. To je boží názor na, na, na věci. To je prostě to, ako se Boh pozerá na věci. S tím, že, že se na ně pozeral už před tím, ako donesl dosky. starozákonní patriarchové žili v, súladě, v harmonii s tímto zákonem a lubili se Bohu. A poprvé to ještě nebylo napísané. Dobře, Dobré, čiže, čiže, tam ohledom, ohledom desatera, prosím biblického desatera, teraz nemám na mysli desatero, to světské, to znamená, kde je vyhodené druhé přikázání a rozdělené desáté přikázání na dva, to pozná celý svět a pritom je to, je to mega Už to, toto desatero už nemá funkci. Už je pozměněné, už prostě už ne, ne, nefunguje, neplatí. E, možná ještě se vyjadřím k čtvrtému, a to je sobota. Sobota podle Biblie je naplněná. Čiže na otázku, musím svítit sobotu, odpověď, nemusíš svítit sobotu, lebo vošel jsi do soboty, ty jsi v sobotě, ak máš Krista Ježíše. Lebo. Židom 3, 4 je to úplně jasně napísané, že keď jsme uverili, vošli jsme do odpočinku. Kristus je naše sobota. Tam jsme vošli, odýchli jsme si. Takže, takže čo například apoštoli špeciálně napísali pre pohanou, napísali, že špeciálně treba dávat pozor na smilstvo, na celou oblast okultismu a modlárstva, potom si dej pozor na krv, potom musíš dodržovat zákony této země. A když to budeš robiť, tak Apoštoli hovorí, a majte se dobře. Je to v poriadku. A viacej nech nikdo neznervozňuje. Tolko k otázke. Tak pojďme na vyučovanie. Najdete si 4. Možišovu 22. A já vám volačo co povím o zlorečenstvách, hej. Zase, čo najednoduše, lebo to je tak široká téma. A dokonce jsem zjistil, že kdo se velmi, velmi zaoberá e, témou e, prekliatí, není mu to velmi na osoch, hej. Lebo, lebo tímto se můžeme zaoberať neustále a všetko všetko zvěst na to, že, že existuje prekliatě, čo samozřejmě existuje, ale člověk se z něho může dostat. Takže, pro prosím vás několik myšlenek o tom, o preklínaní. Teraz budu hovořit ne o technikách čarování, jako je vůdu, ale budu hovořit o verbálnom čarování. Hej? Teraz dávejte dobrý pozor lebo nebudu hovořit dlouho, ale toto může úplně změnit váš život. Takže znovu hovorím, netřeba dávat až taky velký důraz na preklínaně, ale toto preklínání tiež existuje, ovplyvňuje náš život. Lebo v Biblii je napísané, přibližte se Bohu a zopříte se ďáblovi. Čiže je tu nějaký vplyv negativní, který si usiluje ďábel na náš život, život naložit. Hej. Takže vynechajme ty tvrdé techniky, jako je donášení oběti a podobně, ale budeme se krátko věnovat jednomu typu čarování alebo preklínaně a to je preklínaně slovami. Prečo? Lebo je najbežnější, a lidé se to neuvědomují, najbežnější, se dostáváme do problémů tím, že že jsme pod vplyvom slov. A toto je třeba, prosím vás, strašně, strašně důležité, aby jsme pochopili. Hej, čo je podstata vlastně zlořečenstva? Zlo řečit. Je to, je to moc slov. Božá vola v našich životech se realizuje na základě Božího slova. Hej? A Boh, boh má... Uh, o nás dobré, do, dobré myšlenky, Jeremiáš 29.11. Lebo já znám myšlenky, které myslím o vás, hovorí hospodin, myšlenky pokoja, mě zlého, aby som vám dal šťastnou budoucnost a vaše očekávání. Takže máte to tam hej. a je to extrémně důležité, lebo lidé si myslí, že Boh nemá dobré myšlenky pro člověka, Boh je dobrý a Hovorí, že myšlenky, které myslím o vás, jsou myšlenky o dobrom, o pokoji a ne o zlom. Hovorí, aby jsem vám dal šťastnou budoucnost a vaše očekávání, očekávání dobrého. To znamená, toto je Božá vola. Božá vola je vyjadřená v slovách. A teraz my se usilujeme, aby těto úžasné, dobré Boží slova, božia vola se realizovala v našich, v našich životech. Preto se modlíme, nech se stane tvoja vola, lebo božia vola je dobrá a je vyjadrená v slovách. Zlorečenstvo způsobí to, anebo má za cíl to, aby slova, které které vypovedal Boh na nás o požehnání, o dobrom, o pokoji, o dlouhém životě, o spasení, o večnosti, o radosti, byly nahradené něčím jiným. A v těch slovách je zlo, prijání zlého, je tam, je tam úpadok, rozpad, choroba, nešťastě, mentálně zlyhalně a tak dále. A těto slova, těto slova mají za cíl, aby se naplnili v životě jednotlivce. Takže vůbec není jedno, pod vlivem, jakým slovem žijeme, lebo máme, máme mať velkou tužbu, aby jsme žili pod vplyvem Božího slova, aby se naplnila Božia vola, lebo ta je dobrá. Ale působí aj slova, nebo takto, čo so slovami, které působí na náš život, které hovorí o zlom. S tím se třeba nějak vysporiadat. Základná otázka je možné se s tím vysporiadat. o v Kristu Ježíšovi musí, být. V Kristu Ježíšovi je, je řešení na všechny problémy. Čiže aj na to, či někdo bol preklínaný, či je pod príkladním, a, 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 alebo ně. Takže já se to uh, pokusím teraz jednoducho vysvětlit. Jsou asi tři hlavné zdroje, z kterých pramení, pramení prekvětí, alebo kliatba nebo zlořečenstvo. To zlořečenstvo je nejlepší, lebo to je dobře pochopitelné v této téme. Zaprvé asi budete prekvapení, ale je to zlořečenstvo od Boha. Není v tom rozpor, lebo teda jsem povedal, že Boh má dobré myšlenky o nás, ale ti mají podmínky, že budeme zachovávat jeho slovo. Že budeme chodit v jeho slove, v jeho voli, že budeme dodržovat jeho slovo, potom platí, poznajte pravdu a pravda vás vyslobodí. Hej? Ale co, ak nechodíme? Tak potom pán hovorí, a to je, to je 5. Možišova, 28. kapitola, 15. verš, to by mal si prečítat každý, lebo tam je právě zhrnutí, co je požehnání a co je kletba. do 14. verše jsou požehnání, ale v 15. je. Ale stane se, ak by si nepočúval nahlas hospodina svojho Boha, tak, aby si ostříhal a činil všetky jeho prikázání a všetky jeho ustanovení, které ti jen prikazuje dnes, že přijdu na tebe všetky těto kladby a dostihnu. Takže je tam je tam důsledok nášho hříchu. E, zatím si můžete listovat e, čtvrtou Možišovu 22 a tam je jeden člověk, který se volá Balám, za chvíli se mu budeme venovať A právě cílem tohoto, tohto, tohto e, zavolání tohoto, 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 proroka, proroka, bylo že mal prekliat Izrael. Hej, je, naše téma je prekliatní. Takže prvé je, že, že se můžeme dostat na, na, do pod zlorečeně, které pochází od samotného Boha. Který znáte ten příběh o, o, Balámovi, tak víte, že Balám nakonec Izrael nepreklihal, ale aj tak se Izrael dostal do velikých problémů, lebo Balám Balám poradil Balákovi, ako to urobit jednoduše, že on ich nemusí prekliať, ale keď způsobí to, aby hřešil Izrael, tak Izrael se sám dostane pod kliatbu a bude ho být samotný boh. To viete, že tam potom zorganizovali návštěvu moábských žen, bylo tam velké smilstvo, takže, takže ten základní problém, který je v našem životě, je důsledok hriechu. Když člověk hřeší, má to své důsledky. A teraz je velká otázka. Čo s tím? E, důležité je si uvědomit, že všetka, já si to založím, že e, všetko naše požehnaně alebo řešení, jakékoliv kladby, je Ježíš Kristus. A teď jsem měl také, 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 prostě stretnutí s, jedním, čl jedním člověkem, který, který, žije svým způsobem života, ale evidentně ho někdo preklial a i ví, kdo. A jeho život se úplně a úplně změnil. Takže, takže teď jsem celkom, celkom je rozhodený. A teď je obrovská otázka, či se z toho dostane, alebo ne. Lebo ta otázka zní, či se obrátí ku Kristu, alebo nie, lebo jediné řešení je v Kristu. Čiže je tu zákon, prestupení zákona způsobuje kliatbu a keď si prečítáte 25. Kapitolu, 28. kapitolu 5. Možišovej, tak zjistíte, že, že kliatbou jsou ošetrené všetky oblasti života. Že prostě je tam verš za veršem, co člověka bude stretávat, keď bude řešit. A není to veselé. Není to veselé. Například choroba je kliarba zákona. A tak dále. Tak Na chorobě se to nejlepše, vysvětluje. Čiže co s tím? Rěšení je Kristus. Čiže řeším tu věc, že, že co, ak se dostaneme pod prekliatě, které pochází přímo z Božího slova, lebo jsme byli neposlušní zákonu? Odpověď je Kristus a odpověď je v galackým 3. kapitole 14 Kristus nás vykoupil spod zlorečenstva zákona tím, že se stal za nás zlorečenstvom, lebo je napísané zlorečený každý, kdo vysí na dřeve aby na pohanou prešlo v Kristu Ježíšovi požehnání Abrahámovo, aby jsme dostali zaslubeně ducha skrze věru. Amen. Čiže, čiže tu vidíte, že kliatbu zákona vyřešil Kristus a je důležité, abyste tomu verili, lebo ak chceš, aby kliadba byla zlomená, tak musíš celé neochvěně věřit, že tvoj pán, samozřejmě najprv musíš přijat Ježíše jako pána, hej? Musíš se znovu zrodit, musíš se dát pokrstit, naplnit se svatým duchem. A potom uver, že ty problémy, které máš, priznej, ano, zhřešil jsem, tak podle zákona přišla na mě klédba. Hřešili i moji předkovia, čiže přišla na nás klédba, ale v Kristu Ježíšovi je napísané, že zlorečenstvo je vynesené na drevo, lebo pán se stal zlořečenstvom, aby my jsme mohli dostat požehnaně. Čiže nielen, že kliatba je zlomená, ale ještě je na nás prenesené požehnání Abrahamova. Takže prosím vás, to je, to je důležitá věc, Verte tomu úplně, nezměrte se s tím. Toto dělávání robí úplně bežně, například někdo chorý a, a poprosí pána o uzdravení a nič tak potom pově, asi je to za to, že jsem nežil správným způsobem života. Samozřejmě, nikdo nežije úplně dokonalým způsobem života, ale toto je, toto je velký klam, lebo ty můžeš kludně povedat, ano, ano, přestupil jsem zákon, zhřešil jsem, urobil jsem něco, co se Bohu nepáčilo, ale Pán Ježíš Kristus toto zobral a těto zlořečenstva vynesl na Dřevo. Takže můžeš klidně povedat. Ano, moja, moja artroza je důsledkem uh, kladby zákona. Přiznávám. Ale Ježíš Kristus zobral tuto klidbu a vynesl ji na dřevo kříža. Takže já ji nemusím měst a jsem slobodný od zlořečenstva. A tam můžeš dát všechno. Takže to je prvá vec. Uh, druhá vec je, uh, druhý zdroj je Uh, preklínání lidí, uh, které působily na život. A tuto bychom si mali prečítat uh, 22. kapitolu 4. Možišově. Takže prosím vás, tuto je jeden školský příklad na to, aby jsme pochopili, jak působí preklínání od lidí. Teda, uh, nejprve jsme se venovali tomu, že člověk se může dostat pod prekliatě, alebo zlorečenstvo, které priamo vyslovil Boh, tým jsme se zaoberali. Teraz, čo s tím, keď někdo na nás chce uvaliť zlé slova a chce, aby se těto slova, čiže ne božá dobrota, ne božé poženání, ale negatívne slova naplnili v našem životě. Nech něk, něk, někdo já nevím, zomrie, nech se mu rozpadne rodina, nech vyhorí, nech havaruje a tak ďalej. Takže čo, čo s tím, hej? Alebo či je vůbec něco také možné? Čítajme. A synové Izraelovi se rušali a rozložili se táborem v Arbot Moabe na druhé straně Jordána naproti Jerichu. A Balák, syn Ciporov, viděl všetko, co učinil Izrael a Morejovi, a preto se velmi bál Moab, izraelského ludu, lebo ho bylo mnoho a proto se zrozil Moab, synů Izraelovi. A Moab povedal starším Mariana, teraz požere toto zhromaždění všetko, co je okolí nás, tak jako vol požere trávu na poli. A Balák syn Ciporov bol toho času králem nad Moabom. Ten poslal poslou k Balámovi, synovi Beoroumu, do města Petora, které je pri rieke v zemi synov jeho ludu, zavolat ho povediac. Hla, nějaký ľud vyšel z Egypta a hla pokryl povrch zeme a usadil se naproti mě. Proto teraz, prosím, pojď, preklaj mi tento lůd, lebo je mocnější mě, snad ho tak zmůžem. Uderíme naň, vyženeme ho zo zeme, lebo vím, že ten, koho ty požehnáš, je požehnaný a komu zlorečíš bude zlorečený. Vodka. Dobré, prosím vás, uh, uh, Teraz to je zlorečenstvo, které na nás někdo, někdo uh, uvalil. Uh, Při tom prvom zločenstvu jsem povedal, že je to riešitelné. A to druhé tak těž. Dejme tomu, akci někdo preklíná, je to, zlořečen, uh, je to riešitelné. Nikdy nepověz, co mám robit, lebo jsem prekliatý, lebo v Kristu Ježíšovi je, řešitelné. je riešitelné všetko. Aj kdyby tě po, preklial, Balám stanu z mrtvých, alebo kdokoliv jiný, e, nemusí to na tebe působit. Dobré, takže e, buď dobré mysle. E, s tím, že teda je pravda, že někteří lidé e, mají určitou, e, spirituální sílu, anebo někteří lidé, kteří mají postavení jako rodičovia, lékaři a podobně, jejich slova vyslovené na tvoj život jsou poměrně Důležité. důležité. Kdy Balák zavolal Baláma na pomoc? Vtedy, keď zjistil, že ten, ten izraelský národ je skutečně schopný. Čiže nepriatel vidí, vidí, že jsi schopný. Nepřítel vidí, že by si mohl svojí schopností ohrozit. Balák hovorí je mocnější, jako my, co budeme robit. Hej. A další zajímavá věc je, že to bylo těsně před vstupem do izraelské země, do Kanánu, lebo to bylo na druhé straně Jericha, který jste tam byl. Tam jsou Moabské hory, potom je Jordán a Jericho bylo vlastně prvé město, které bylo dobité. Takže prosím vás, ak například je před tebou Nějaká, nějaká situace, že už, už, už máš zobrat svoje požehnání. Samozřejmě diabol vyvine větší tlak, aby tě znechutil, aby tě věc zkomplikoval. Prosím tě, vtedy buď velmi radikální, nedaj se. Když už si těsně před koncem, tak dobí svoje požehnání. Teď teda se mi napadá jeden, jeden příběh, kdy Moabský král obetoval svého syna těsně před tím, jako pre, prehral bitvu. Urobil poslední pokus, ako změnit situaci, obetoval svojho syna a na Izraelcov přišlo obrovské znechutěně a otáhli od toho města. Co to způsobilo? Způsobili to nějaké duchovné sily. Takže prosím tě, nedaj se a svoje poženání se až do konce. A tu je důležité, aby si klerbám vám odporoval, aby si používal jméno Ježíš a aby, ak nějaká síla na tebe tlačí, aby si viděl správně na to reagovat. A já každým odporučám jeden verš, a to je Izajáš 54.17. A tam je napísané, teraz například můžete to vyznat spolu se mnou, velací z nás už to poznáme, takže e, e, můžeš po mně opakovat. Niktorý nástroj, utvorený proti mně, se nepodarí a každý jazyk, který by postal proti mně na súdě, odsudí. To je moje dědictvo, lebo som služební hospodinou a spravedlnost od pána. Haleluja. Takže, ako jsem vravila, i kdyby Balám, Balám stal z mrtvých a chtěl tě preklíhat, neboj se, lebo v tebe je silnější jako ten, který je o světě. Nehreš, uro pokaně, nech se nedostaneš pod zlorečenstva e, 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 od Boha. A když lidé na tebe zle hovoria, tak používají toto slovo, že mně se to nedotkne. Pověz ale, mně se to nedotkne, mně, ku mně se to nepřiblíží. 91. žalm hovorí, i keby padlo po mém boku 10 tisíc. Uh, uh, po mojej lavice tisíc, tak ku mně se to nepriblíží. Haleluja. A i kdyby tě hozilo preklínal. A i kdyby si, si věděl, že tě preklínají. Prosím vás, uh, uh, já vůbec těto praktiky ne nepodceňujem, lebo kdyby to nefungovalo, tak to lidé nerobí. Bežně se preklínám. V politice, v biznisu, Církvi. Kedy? Keď začínáš se rozvíjat, tak vtedy to začne organizované. Do té doby se ti nikdo nevšimá. Je? Ale jako náhle něco nadobudne. Že? Firma se rozvině. Církev se rozvině. Je? A tak odrazu začnou také obštrukcie, že se normálně čuduješ, ale zkušený duchovní člověk ví, že nás nepřátel bere vážně, to znamená, že jdeme správným směrem. Haliluja. Takže pokračuj, rozvíjaj se, požehnaní Abrahamovo. Nělen, že kliatba je zlomená, ale my jsme aj dědičsmi požehnání Abrahamovo. To znamená, nělen, že bráníme, a už si něco vybudoval, postavil dom, máš firmu, máš pěkné auto, máš pěknou rodinu, dobré, zabrzeme ještě víc, to je rada. Soustředit se na život a soustředit se na, na dobré věci a budeš požehnaný. Haleluja amen. No dobré, a teda se dostaneme k jedné oblasti, která je teda pravděpodobně nejsmutnější, e, Vyzerá nejméně nebezpečně, ale je nejzničující pro náš život. A sice to jsou naše vlastné slova. Takže pozreli jsme se na. na to, že se můžeme dostat skutečně pod kliatbu vyslovenou Bohom, povedali jsme se jako z toho von, potom, že kliatby přichází zvonka, fundovaní lidi, autority a teď přicházíme k jedné velice nešťastné skutečnosti, že se sa proklínáme sami. Prosím vás, toto je učení o slove. Toto je napadané učení. Proč je napadané? Lebo je tak důležité a pravdivé. Celé učení hnutia věry o moci slova je něco, čeho se třeba strašně vážit, přijat to a aplikovat a iba nerozumný člověk proti tomu boju je. Keď začneš menit slova, které vyslovuješ na seba, na rodinu a na děti, tvoj život sa bude menit. A teraz pozor. Když nenapravíš to, co hovoríš, skončíš jako frustrovaný křesťan, lebo tvoj život se nebude měnit. Takže si dávej obrovský pozor. Nebudu teraz preberat celé učení o slove, možná na budouce, ale aspoň jeden najmasivnější verš nebo jeden z nejdůležitějších. Príslově 18, 20 až 21. Život každého člověka nasítí se ovocia ja, jeho úst. Každý se nasítí úrody svojich rtou. Smrt i život je v ruke jazyka a ten, kdo ho miluje, bude jest jeho ovoci. Já vám povím pravdu. Podle mého názoru, uh, uh, o tom verši ani nevedělo, anebo nevě. A za druhé, keď se o něm nezvěděli, já si myslím, že ho neberu vážně. Tak jako Marek 11.23. 23. to neberu vážně. Si pově, že ale tak to nemůže být. Prosím tě, jak nebereš Boží slovo vážně, Má otázka je, čo bereš vážně? E, toto hovorí úplně jasně, že, že tvoj život se bude vyvíjat podle tvojich úst. Tak se toho naješ, jak budeš hovořit. Takže bojde, já mám svoje ústa, já chcem mít dobrý život, proto chcem e, vyslovovat na seba ne kliadby, ale to, co hovorí Bože slovo ohledně zaslubení a e, požehnání. Toto vyslovujeme na církev, toto vyslovujeme na, na rodinu, na děti, na vnoučata, na majetok, a hovorím požehnaně, požehnaně, požehnaně. Ak chceš sám na sebe hovorit e, zlorečenstvo, tak můžeš. A někdo si povie: ale nehovorím, já, já, já nehovorím, že nech jsem prekliatý. Ale slova, které hovoríš, to v ten, e, ten obsah v tom je. Například, jsem neschopný. Mě z toho porazí. E, bodaj by tě, pff, já nevím čo. To si myslí, že to je, že to je iba tak ne. To jsou slova. A slova bereme vážně. Slova, slova, slova tvorí náš život. Takže prosím tě, pro kterých to je nové, tak se nad tím za, začněte zamýšlet. Pro těch, pro kterých to není nové, buďte v tom dosledný. Nestačí iba trochu se polepšit v Například uzdravený jsem v ranách pánových a zvyšok hovorit o tom, ako se chorý. Ne? Proč? To pověz lekárovi a tím to končí. Proč o tom máš hovořit? Neustále hovorit o probléme. O tom, o koronaviru. znova, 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 znova. Na, ne, náš cíl není posilnit koronavirus. Náš cíl je posilnit Boží vládu. Proto hovorit třeba... Ku koronaviru asi to, že boh je mocný, vela lidí se obrátí, vela lidí se uzdraví a čím bude větší vláda na zemi, tím méně bude boží vláda, tím méně bude přesto na pliagu. A tak to můžeš vzťahovat na, na čokolvek a prosím tě, buď tomu důsledný, nauč se to. Nauč se prostě nehovorit zle a budeš šokovaný, a i pro vás kteří si myslíte, že už jste volačo dosáhli. Tak budeš šokovaný, že ještě vela je v tom, uh, zamysli se aspoň jeden den, zkus být důsledný a nehovorit prekliatě, nehovorit zlé na svůj život a budeš překvapený, uh, že, že celkom tvoj, způsob uh, mluvy mluvit se Takže prosím tě, nikdy nehovor v protikladu s božím slovem například o svoji osobě, hej? že ty jsi taky nichtož. Nejčastější, já jsem taky bídný, bídný, Ne, uh, Pavel hovorí, já jsem bol hriešník a teda jsem omilostněný. Hej? My jsme my jsme omilostněné Boží děti. Já jsem boží děťa. To hovorí Biblia. Já ja jsem svatý boží vyvolený. To hovorí Biblia. To není to, že se nafukujeme. Toto je pravda. Ty jsi stvorený k dobrým skutkom. Ty jsi stvorený k tomu, aby si nefajčil, nedrogoval, nesmilnil, aby si donášel ovoce. To je poslední tvého života. A když tě tak Bůh stvoril, tak, tak hovor. Hovor dobré o sebe, hovor dobré o svých dětech, chvál pozbuzuj. To, že jich někdo dává dole a zloročím, tak e, e, toho je dost, ale musí být někdo, kdo bude vyslovat dobré požehnání na jejich životy, o jejich schopnostech, čiže kdo jsme, je důležité. Potom hovor, co všechno máš, toto není nafukování, my máme všechny zaslubenia kolik je v Kristu Ježíšovi, všetko, všetky jsou Amen. Ku všetku máme přístup a keď v tom budeš dosledný, začneš tomu verit, tak se k tomu dostaneš a nech tě nezaujímá, že někdo bude hovorit o tom, že že, že si drzí, arrogantní, vůbec se o to nestarej, lebo ty jsi biblický. Čiže čo máš? Máš požehnání Abrahamovo. Požehnání Abrahamovo je, je uzdravení. V požehnání Abrahova jsou financie, dobré financie, dobrá rodina, dobrý život. Radost, pravda, spravedlnost, pokoj, síla, všechno je v pánovi. A potom o sebe nehovor, že jsi nešikovný, ani nehovorí, nehovor, že jsou že, že nešikovné. Toto možná robili naši otcovia, nebo se to robilo. Máme nám hovorili všetky nedostatky, které máme, no ale tak to můžeme změnit, ne? Tak budeme hovorit, nie. Já ja můžem všetko to, čo hovorí Biblia. A víte čo? Můžeme urobiť vyznanie. Bibliu asi nemáte, ale ak máte, tak ji můžete zobrať do ruky. Ak nemáte, tak i iba, iba vyznání. Povedz. Som to, čo hovorí Biblia. Nie som to, čo o mne hovorí ľudia. A nie som ani to, co si o sebe myslím já. Ja. Som to, čo, o mně hovorí Božie slovo. Jsem Bože dítě, som znovu zrodený, som, som světným duchom, som Bože dělo v Kristu Ježíšové, aby jsem nesl dobré ovoce a dobré skutky. Mám to, čo Biblia hovorí, že mám. Keď to Biblia hovorí, že to mám, tak je to moje, lebo všetky zaslubenia v Kristu Ježíšovi jsou áno a amen a můžem to, co Bible hovorí. Můžem, nie neschopný, ale jsem hrdina v pánovi. Haleluja, nech vás Boh požehná. Šalom.